Tak přátelé, energie je s námi a začíná to být podezřelý, protože ani po 12 hodinách, při 4 amperách se v podstatě nic nikam neposunulo, je to pořád stejný. Takže jediná možnost je navalit tam 5 amper. Ono to už dál ani nejde. Jo, ještě tadyhle jemnej. Takže 5 amper. Tak. Takže dáme tam nejvíc, co to jde. Tady to stouplo o 3 desetinky. Tak uvidíme, co bude stoupat dál. A tady tu teda taky přiškádlíme na 5 amper a uvidíme, co to bude dělat. Jo, to taky stoupla o nějaký 2 desetinky. A v tuhle chvíli jsme na radě Leoše, naper to naplno a uvidíš, co to bude dělat, takže uvidíme, co to udělá. A to už je vlastně poslední šance. Teď už to takhle na tom nechám a vozu se vám. Nechám to tady den. Na jednej máme necelý 2 volty. 1,9 a na druhý máme 1,7. Takže uvidíme, přátelé, co to s nima udělá. A jak se to zachová. Takže díky za vaši pozornost. Robertova dohladěvačka. Ještě tam má 0,27 ampery. Doladit a už bude taky hotová. Takže já pak budu muset oživit tady tu 12V baterii. A uvidíme, jestli se taky nastane z mrtvých stání. No a nebo jestli tady složím 2 z elektroauta, jak jsem vám ukazoval na traktůrku. Tak tady složím 2 z elektroauta, ty vydrží, ty držej a jakákoliv zima, jakákoliv. Tady je vlastně ten měnič z těch 300 V na těch 12 V a ten právě fedruje do téhle baterie, ale u těch elektromobilů to známe i u Elektria, že v tu chvíli, kdy zapnete klíček a je v baterii 0, tak se vám nesepne ani tahle potvora, aby vám z velké baterie přendala do těch 12, jo. Tak pak je to průser, takže vám by mělo být ještě trošičku jako něco vychytáno, že v momentě, kdy voltáž baterie se přibližuje třeba, nevím, 11 V, tak by se to tady nějak samo mělo jako sepnout a doplnit jí tu baterku, jo. To je trošku jako nevychytaný a možná to ani nesmí být, jo. Protože já vám řeknu, proč se mi stalo, že tady těch 6 baterek se nějakým způsobem snížilo pod hranici únosnosti. Protože já jsem pan chytrej, jsem si vzal nabíječku na 12 V, vzal jsem ji přes ten střídač, co mám tady k tomu paku a napích jsem na ní tuhle baterku, aby se oživila. Chtěl jsem jako zachránit tuhle baterku a díky 12V baterii jsem vlastně zničil 6 baterek z paku, jo? Takže vždycky dělám jako hovadiny trošku, tak se vždycky jako zamyslete, že je lepší natáhnout si prodlužku tady ze zásuvky, aby mi to nabíjelo 12V baterku, než tady nechat půl měsíce běžet z paku střídač, který vybíjel a jak to nebylo u sluníčka, bylo to ve stínu, tak vtahal i z těch baterek slabších a ponížil je víc, než bylo zdrávo. Tak takovéhle hlouposti, když děláte, tak pak se tomu nemůžete divit, že musíte zase nakoupit tyhle zdroje, aby doplňovali, pak zjistíte, že to tam neto, tak budeme muset přemýšlet dál, tak uvidíme, kolik se jich zachrání, kolik ne. A v podstatě podle toho zase přistoupíme k něčemu. Takže přátelé, buďte s námi, díky za váš čas. Pokud ještě nejste odběratelama, tak prosím vás, se mi tam přihlaste, ať už tam mám 1000 lidí, ať vám můžu dělat videa online. Rovnou, že natočím a rovnou vám to poběží do těch vašich komputů. Držte se, přátelé, a tohle je vlastně baterie, která by mě měla zachránit přes zimu domeček, jo, 77 kW.